Vážení motoristé, po 2 letech budeme mít možnost prožít velikonoční svátky bez velkých omezení. Už první čtvrtrok ale ukázal, že jak se vrací na silnice více řidičů, tak bohužel také dochází k většímu počtu dopravních nehod. Oproti loňsku zemřelo na českých silnicích v těch prvních 3 měsících o 13 lidí více a došlo k vážným zraněním ve větším počtu celkem o 63 takových případů. Proto bych vás rád požádal, abyste bezpečnosti na silnicích v těch následujících dnech věnovali co nejvíc pozornosti. Přeju vám, aby letošní Velikonoce jste mohli prožít v klidu se svými rodinami. Myslím, že si můžeme i v těchto dnech uvědomovat, že není samozřejmostí mít možnost prožít Velikonoce v klidu. Podíváme-li se třeba jen 1000 kilometrů daleko, tam lidé bojují s mnohem většími komplikacemi. Tak si prosím žádné jiné nezpůsobme, třeba tím, že budeme při řízení věnovat pozornost něčemu úplně jinému. Krásné velikonoční svátky. Velikonoce jsou každoročně rizikové hned z několika důvodů. Zvýšený počet řidičů, kteří během přesunů o svátcích řídí pod vlivem alkoholu nebo jezdí výrazně nepřiměřenou rychlostí. Dále také pohyb takzvaných svátečních řidičů a v neposlední řadě návrat motorkářů na silnice. Ti ještě nejsou dost vyježdění, po zimě na vozovce je řada nečistot, navíc řidiči odvykli tomu, že ten dopravní prostor sdílí právě s motocyklisty a také s cyklisty.